Letošní Vánoce stráví v trutnovském útulku 10 pejsků. Vánoční období jim můžete zpestřit dárky v podobě krmiva. Nový sklad, který se pořídil právě z příspěvků dobrovolníků, už se plní. Z vánočních darů jsme čerpali celý rok, vlastně teď touhle dobou nám přesně začaly docházet, ale zase lidi začali donášet nový, takže vlastně nemusíme kupovat víceméně žádný krmivo, jenom samozřejmě speciální diety veterinární, když jsou potřeba. Dárky donesli do útulku i žáci a učitelé z mateřské, základní a praktické školy v Trutnově. Uspořádali sbírku. Sbírka vznikla hlavně z iniciativy žáků praktické školy dvouleté a jednoleté. Dovezli jsme konzervy, kapsičky pro kočičky, kapsičky pro pejsky, pamlsky a granule. Myslím, že jsou tam také deky a všechno bylo projednáno s vedoucí útulku. Kromě krmiva a starých dek přivítá útulek i stelivo pro kočky. Kočky jsou tu aktuálně 4 a probíhá dál zaběhnutý kastrační program. K dnešnímu datu se letos v útulku objevilo 140 koček a z toho jsme 109 kočkám našli novej domov. Zbytek byl v rámci kastračního programu vykastrován a vypuštěn následně do lokality odchytu. Návštěvy útulku jsou povolené, ale s rouškou. Venčení taky funguje, bohužel tady momentálně máme jenom jednoho vhodného pejska na venčení. Na svátky máme pro veřejnost otevřeno od 8 hodin do 13, jak na Štědrý den, tak potom následující svátky. Když je to běžný pracovní den, tak jsme tady do 16 hodin pro veřejnost. A přijít můžete za pejsky i na Silvestra nebo na Nový rok.